faces, worn out places, worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad, the dreams in which I'm dying. Na to naše počitelů srdečně těšíme. Nechme sdělit naše třídní výsledky. Prosím, přivítejte Kristýnu Voleníčkovou a Kristýnu Bendovou. Vážený pane řediteli, sympatické paní učitelky, suverénní páni učitelé, milí rodiče, příbuzenstvo, zvaní i nezvaní hosté, zkrátka dámy a pánové. Rok se s rokem sešel a nelze tomu jinak, než završit další legendární rok tradičním plecem deváťáků. A já pevně doufám, že mi dovolíte, abych vás jménem letošních absolventů 9A nejsrdečněji přivítala na škole arménské, plné parádě, jak se sluší a patří. Ještě dříve, než poděkuji všem nepostradatelným autoritám, ráda bych se s nádechem nostalgie ohlédla za uplynulou poutí, jenž započala 1. zářijového dne 2004. V tento magický den jsme poprvé vyplašeně překročili práh školy a okusili školní atmosféru. Na zádech aktovky a v očích výraz. Tak děcka, teď už je to vážný, tady končí všechna sranda. Všechno oproti nám bylo tak veliké a všichni se k nám chovali tak milé. Avšak v průběhu letech se celkem strany otočily. Z počátečního šoku jsme se snadno otrkali, nevinnost nás rychle opustila a tak brzy snad každý učitel nám tvrdil, že jsme určitě ta nejhorší třída na škole. A pak se to s námi už jen vezlo jako v nezastavitelném rychlíku do neznáma. První černé puntíky, první pětky, však to znáte. Občas se nám povedlo i něco zničit. Naučili jsme se zde spoustu věcí, například, jak se nejlépe hrát kantoru na nervy. Něco nám škola dala, něco naopak vzala. Zvláště mám na mysli nesčetněkrát zabavené míčky, hokejky či kšeltovky. Že, pane učiteli Juráši? Naučila nás žít v kolektivu, respektovat a tolerovat ostatní. A třeba se i zasmát sami sobě. Také neodmyslitelně k těmto krásným letům patří i první trvanlivá skutečná přátelství. Některá silnější, některá slabší, ale jsou tady. A o něco méně trvanlivější první školní lásky. Byli jsme spolu nevšední dobrodružství, ze školních výletů a společných nocí, ať už s Andersenem, anebo bez drog. Ale je vám jasný, že to bez drog je jenom název. Dokázali jsme se podřet v dobrém i v tom lepším. Pěkně jsme se škádili, však šikana vždy měla vstup zakázán. A můžu za sebe říct, a to mi pak věřte, že lepší třídu jsem si nikdy nemohla přát. Máme úžasný kolektiv. Počkejte, to ještě není konec. Věkem jsme nedostali jen my, ale i naše potřeba projevovat své názory, celkem drze. Za některými stojíme dodnes, ale přece některé bychom radši vzali zpět. Možná pár učitelům se šedilo z nás pár vlasů, co to se vám omlouváme samozřejmě. Dokázali nám učitelé, že jsou také jen lidé a kromě učení přísných osnov jsme se společně několikrát od srdce zasmáli. A teď jsme tady. Nezbývá nic jiného, než vzdát poděkování všem zúčastněným, kterým vlastně vděčíme za to, že jsme přijatí na střední školy a částečně za to, že jsme jaký jsme. A abych řekla pravdu, tak si myslím, že jsme úžasní. Srdečné díky patří naší statečné paní učitelce Skýtní Věroznice Mitásové, která nad námi vždy držela ochrannou ruku a i když tomu měla mnohokrát důvod, nikdy nad námi nezlomila hůl.
tato charismatická, vstřícná žena a výborná učitelka má v skutku srdce na pravém místě. Děkujeme za krásné 4 roky, paní učitelka. Rovněž bychom chtěli poděkovat i všem ostatním výborným kantorům. Jsou to zlatí lidé. Počínaje excelentní paní učitelkou Soufalovou, která nám ve svých energických hodinách matematiky dokázala, že zadarmo ani kuře nehrabe. Díky skvělému panu dějepisářovi, panu učiteli Maříkovi, a díky přednášce všechny rebelie si zachoval svůj osobitý důvtip. Děkujeme panu učiteli Františkovi Jurášovi, jenž nás vždy s lehkou ironií obeznámil s fyzikálními zákony. Nesmíme opomenout pana učitele Staňka, leč to s námi pobyl pouhé 2 roky, my víme, že má srdce kované ze zlata a taky spoustu kamarádů. Nesmíme opomenout pana učitele, poděkování také patří paní učitelkám tělocvikářkám, paní učitelce Švajdové a paní učitelce Ťapkové, které neodmyslitelně patří ke všem lyžařským výcvikům, které jsme si vždy náramně užili a byly krásně připravené. A hlavně paní učitelce Hurkové, neboť ta v nás viděla vždy jen to lepší. Přejdeme k ostatním zaměstnancům školy. Veliké díky patří paní kuchařkám, které pro nás silně připravovaly delikatesní jídla s láskou. A slečnám uklízečkám věnujeme náš obdiv spojený s díky, jak to s námi mohli jen vydržet. Taktéž děkujeme ochotnému panu školníkovi a všem zaměstnancům školy. Už konečně poslední poděkování, avšak neméně důležité, dovoluji si říct, že snad největší poděkování, které vůbec tady můžeme říct, patří panu ředitelovi Vladanovi Urbánkovi. Jenž celou školu zaštiťuje a stará se o ní tak pečlivě, jako by byla jeho vlastní. Děkujeme za skvělé pojetí školy. A za sebe můžu říct, že každý rok tady pro mě byl perfektní. Stále není konec. Byl to boj, nesporně drsný boj, ale přežili jsme. A dnes, tento moment, tento večer, nadešel čas odhodit všechny válečné sekery, smazat všechny spory a společně si ještě jednou užít krásných vzájemných chvil. My všichni, jenž tu stojíme, naprosto bezbranně odění v šatech či oblecích, předhození svému osudu. Slečny v plné parádě a kluci snad při nejmenším alespoň řádně umytí. Neuvěřitelných společných 9 let je definitivně u konce. Ano, toto je absolutní konec, přátelé. Tady naše cesta končí, aby někde jinde mohla začít. Bylo nám to s vámi moc hezky a nelze vyjádřit slovy lítost, se kterou říkáme naše poslední s Bohem. A věřte nám, učitelé, nám tady budete chybět. A skrytě v srdci doufáme, že my vám také. Za sebe i své spolužáky můžu říct, že vždy budeme nesmírně hrdí, že právě my chodili na Armendu. A ve stáří budeme sentimentálně vzpomínat na nádherných 9 let, které nám tato škola dala. Ale nadešel čas jít dál, začít brát věci tak, jak jsou. Nejspíš vážně. A konečně dospět. A tak si nás tady ještě jednou naposledy prohlédněte, protože o nás ještě uslyšíte.